pojďte nahoru. Sem. Pojď. Sem. Ke mně. Karvin, ke mně. Tak jsou hodný. Sedni. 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 Karvine, sedni. Sedni. Tak. A jdeme. Volno. Co děláte? Co máte? Pojďte. Tak jsou šikovný. Jdeme. Volno, volno, díky. Volno, volno, volno. Karvin. Tak je šikovný. Jdeme. Volno. Volno, volno. Co tam máte dobrýho? Tak pojď, Karvinku. Karvin, jdeme. To je nešikovný, ano. Jdeme, jdeme. Volno, volno. Karvin. Karvin, ke mně. Agi, ke mně. Tak jsou hodný. Tak a volno.
je šikulka, ano, ten je hodný, ano, ten je volno, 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 hodný je. Tak pojďte fešáci, pojďte. Karvin, jdeme. Zas to našel. Nějaký kvacejček máš, jo, aha. Si ho nepíchneš do krku. No. Aby si to nepíchl do krku. A ty nečmuchej nic. Nech ten klacek, prosím tě. Agi, pojď k nám. Nikde se nezdaluj. Pojď. Aguno, nikde na nic nekoukej. Tak co ty, kluku jeden, pojď. Jdeme, jo, jdeme. Zkracejček, jo. A tě ho chce vzít, tak uška. Pojď Karvinku. Karvin, jdeme.
Tak Zlatuchy, pojďte. Karvin, jdeme. Přítomný. Jdem. Jdeme volno. Volno. Ke mně. Tak jsou hodní. Jdeme, volno, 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 ne, volno. Ke mně. Tak jsou hodní. Tak, volno. Taky hodný Karvinek, Aluška taky hodná, tak šikovný, volno, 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 ne, volno. Volno, volno. Volno, volno. Ke mně. Tak je hodný. Agi. Ke mně. Nekarvi, zůstal. Tak jdem. Volno. Pozor, pozor, co neuděláte na tom. Běžte z toho, víš? No, se to klouže, viď? Pozor, dej, no, vidíš. Stěžkej. Tak ke mně, ke mně, tak je šikovný, Agi, pojď ke mně,
Agi, tak je šikovná, poběž. Já nevím, jak už dostal. Tak, hodný. Hodný. Já už nemám. Volno, volno. Nemám. A jdeme zpátky.